Zdar, tady je Take a vítám vás u prvního matchupu v lize Masters Company League Season 1, což je oficiální turnament pro všechny, kteří jsou v bronzu nebo jsou v goldu, no spíš od bronzu až ke goldu. Takže je to pro absolutní newbie nebo taky pro takové ty už, kteří vědí, co to je StarCraft 2 a snaží se být lepšími a lepšími. Co se týče výher, tak to opravdu nehantíme, výhry nejsou vůbec skoro žádné, možná budeme o tom uvažovat někdy příště. Takže máme tady opravdu první matcha v této lize a je to mezi Idonkerem a Fastem. Možná tyhle ty dvě jména vůbec neznáte, což je úplně normální, jsou to dva low level hráči, nic, co byste měli znát, žádný Idra ani Hack. Tak, vidíme tady základní opening, žádný cheese, což by se od Idonkera mohlo velice lehce změnit, nebo Idonker je to cheeser. Vždycky cheesuje, kdy může. Vždycky, když vidí nějakou mapu, kterou nezná, okamžitě hned praská pylon a cheesuje. Co jiného o tom říct o tomto playeru? No, zatím toho moc nenahrál. Vlastně, já bych řekl, opravdu nemá ještě svůj vlastní account, ale dělá, co může. Začíná to být velice silný hráč, i když vlastně není zařazený ani žádné lize, takže ho můžeme přiřadit k Practice League, ale tato dřevěná liga se snad už ani nehraje. Tak, podíváme se na zeleného Terana, což je vlastně Fast, který to hraje 2 dny, takže od něj nečekejme žádné zázraky, ale myslím si, že je to taky velice silný hráč, protože na to, že to hraje 2 dny, je opravdu dobrý. Vidíme tady základní opening 10, supply depot 12, barracks, což myslíte si, že to dokáže každý, ale tady ta hra není zase tak jednoduchá, jak vypadá. Co říct o mapě Crab Station? No, tak spawny jsou, co se týče vzduchu, velice blízko u sebe, ale co se týče pozemi, jestli chcete proběhnout normálně pozemníma jednotkama, tak se podívejte, jak dlouho musí člověk jít a dostat se vůbec do mainu svého oponenta. Tak zde vidíme, a je to tady, jak jsem říkal, tak Idonker je prostě cheeser, takže tady vidíme nějaký proxy pylon, který není zase tak, i když může být trošku proxy, ale vypadá to tak jakoby 50/50. Možná se tady rozhodne možná něco postavit, já nevím, on je prostě blázen na tohleto. Tak, jinak tady standard, koukneme se na Income, kde vidíme, že je prostě, že Idonker je ahead a o dost, ale zase Lever to dotahuje mulama, možná se připravuje na nějaký atak, nějaký Turex push, Freerex, Barracks nebo Factory. No nevím, ale myslím si, že tady ty Barracks jsou docela dost opožděný, mohli udělat docela dřív, protože koukněte se na jeho minerály, je to takových 300 minerálů nevyužitých. No a tady máme Cybernetics Core, jak jsem říkal, takže kdyby náhodou fakt scoutil, což není zrovna jeho preferovaná taktika, on rád používá skeny a takovéhle záležitosti, tak vidíme, že by tady viděl vlastně jenom 2 gatewaye a chronoboostovaný zeloty, takže by si myslel, že se jde na ně nějaký rush nebo něco takového. Tady vidíme gateway, takže tady vidíme prakticky frigate nic, frigate zatím nic, uvidíme, co z toho udělá dál. Nebyl zabraný ani druhý gas, takže asi žádný tech neuvidíme. Co se týče u Fasta, vidíme, že tady má trošku víc CVček, ale ono se to speče. Tak, vidíme, druhý je reaktor na druhém Barracks, takže možná začne prodět nějaké ty mareňáky a bude se snažit prostě se prodřít do té jeho základny a zničit mu a narušit tu jeho ekonomiku, aby se dostal zase do vyrovnané hry, protože toto je opravdu, kde jako teda nechcete být. I když máte muly, i když máte všecko, podívejte se na ten rozdíl. 340 pro Fasta a 740 pro Idonkera, to je opravdu velký rozdíl. I v gasu, což je vlastně ahead Fastos, ale nevím, jestli to bude dělat nějaký rozdíl. A toto je velice zajímavé, protože toto se stává opravdu jenom v
low level hrách. Nevím, jestli se tohle to může stát nějakým způsobem, protože ty opravdu chodí přes auto a tak. Chodí přes A, move, tu. Nevím, jestli používají normální move jako chození, ale uvidíme, jak tenhle ten útok bude fungovat. Jestli vůbec zareaguje nějak I don't care, nebo jestli něco udělá. Vidíme tady, že tady má 2 stalkery, nějaké ty zaloty. Nevím kam vysílá ty prouby. A tady vidíme ten engagement. Jestli se nějak dostane. No, Fastos by mohl trošku maxovat, nevím, jestli ten skin fakt byl tak trošku